uličnici, jak se dneska máte. První, co bych vám chtěl říct, že mi smazali účet na Facebooku, můj Vítek. Vítku v cestopis, můj soukromý účet, jo. A víte proč? Protože mi ho nějaký na... Nedělám si prdel, mé lidi z pražské kavárny mi ho nahlásili, že to prý není moje jméno. No jsou kurvy, co? Dneska se společnost rozděluje na dvě základní skupiny, nebo jsem si to všiml na internetu. Nebo na tři vlastně. Jsou takzvaní sluníčkáři, vlastenci. A ty se navzájem zabývají tím, že si navzájem nahlašují účty, nadávají si do čuráku a jejich životní vlastně jejich život se odehrává v tom, že vlastně na internetu schází v různých skupinách a klubech a navzájem píšou, že ta druhá skupina jsou čuráci. Ty mi nahlásili účet, takže kdo jste byl můj kamarád, tak už nejste můj kamarád, protože prostě ten účet mi řekli, že mám poslat občanku a já si nebudu dělat falešnou občanku na výkup. No možná by si ji mohl dělat někde v Bangkoku. To je jedna věc, co jsem vám chtěl říct, jenom že jsem z toho hrozně vyřízený. Ale vlastně tady to video to vlastně bylo celá jenom tak skrytá reklama na Revolut. Chcete lítat jako pták? Pořiďte si Revolut. No já koukal jsem do aplikace na Revolut, že už asi 4 nebo 5 lidí si to zaregistrovalo přeze mě. A čím jim furt tady na Facebook jsem čuměl a každý tam sdílí, každý debilní digitální nějaký super cestovatel, co má svoji stránku Čech cest, Čech na cestách, cestuj super, tak tam furt lidem zpět články o tom, jak je skvělý Revolut a dává tam svůj referál. No já dělám to samý, ale na YouTube, protože ono to je fakt v pohodě, aplikace fakt funguje dobře. Nebudu vám říkat o tom nic, najdete si to na netu sami, nebo řeknu vám to prostě bezkratce. Je to něco jako bankovní účet, ale vlastně to není jako bankovní účet, můžete tam mít asi 30 měn. A třeba když máte kámoše, co to má taky, tak mu můžete poslat prachy hned. Můžete si tam v uvozovkách koupit ty kryptoměny, ale jenom v uvozovkách. Ale je to dobrý, protože koupíte třeba levně, já nevím, ale Litecoin a potom jdete koupit rohlík, když víc stojí víc a zaplatíte ho Litecoinem. A máte ho levnější vlastně. A ještě můžete machrovat jako na kámoše, který jsou blbí, že jste to koupili Litecoinem. A třeba některý lidi vám to uvěří, jo. Ale vlastně ty kryptoměny jako takový nevlastníte. Teď tam dokonce spustili už i obchodování, ale akcí a takových věcí. Taky tam můžete dostat vstupenku do letišního salonku. Máte tam i pojištění. Všelijaký takovýhle věci. A já nevím, já mám jako to pokročilý, už mám to pokročilý, který můžete vybírat až 16 000. A tak, ale o to nejde. No ale to jsem vám chtěl říct, jenom jsem se vás to zeptat, jak se máte, jak se daří. A já jsem vám jakože dost na piču. Ale dobře to snáším. Teď tady zrovna něco řeším s letenkama. Takže... jsem vám jenom chtěl říct, že my jsme ten účet, no. Zase něco dalšího, zase další mě někdo nahlásil. Ale vlastně to nejpodstatnější na celém tom Revolutu je to, že dostanete kartu zdarma a 3 kila zdarma. Tady to přece na lidi vždycky funguje, když něco řeknete, že je zdarma. A tady v tom, fakt, to jako není v tom asi žádný hnáček. Já když jsem si to založil, tak jsem tak dostal kartu zdarma. A přišla mi domů už za 2 dny. Teď mám dokonce od nich 3 karty a všechny zdarma. Si ho nechávám posílat, tak spadl dole. A jednu mám dokonce i v teplovských barvách. Fakt nekecám, jednu mám kovovou. Je to dobrý prostě, založte si to tady dole za to na podcast. Jenže taky ta důležitá věc je, že to jde jen do konce měsíce. A nevím, jestli do konce měsíce píšou, že musíte zaplatit kartu, nevím. Každopádně oni musí to požádat určitě. A když to uděláte, dostanete ty 3 kila a já taky. A budeme všichni spokojení. Ale platí to už jenom 8 dní. Už jenom 8 dní. Takže pojďte na to všichni a uděláme aspoň nějaký vývar, tam podle mě není omezení. Čuta mádre. A ještě tu máme poslední kontrolní otázku. Jak se jmenuje tohle zvíře? Kdo napíše správný latinský název do komentářů, vyhrává zájezd na týden do prdele. Ne, fakt mě to zajímalo, nemůžu to najít, našel jsem podobný, ale myslím si, že to není ono, takže všichni odborníci, díky za radu.